Dobrý den, konečně jsme dorazili s Petrem na Slovensko a jsme tady s Jurou Martošem na PD Železovce. Ano. A prosím tě, řekni nám, jaký jste tady měli průběh počasí. Vy jste se tady letos, jak to řeknu česky, vyžrali. No ano, já myslím, ano. Koronavirus. No, je to tak. No, v podstatě jsme se těšili po zime, že ty porasty, jak krásně prezimovali. Mm. Vtedy jsme ještě nevěděli, že další průběh počasí, jak to dopadne. Mrazy. Začalo to tými mrazmi. Tu na, v této oblasti, čo jsme na 200 metrov od brehu rieky Hron, tak tuto sa to pohybovalo okolo minus 6-7. Takže ešte dá sa povedať. A to bolo v treťom mesiaci. Ano. V treťom mesiaci. Ale takže neustále počas 20 dní sme mali teploty pod bodom mrazu ešte v marci. Neboli také vysoké, asi 2-3 dní boli také vysoké mrazy a potom to kleslo. Ale stále ten priebeh počasia sa nechcel umúdriť a zima nechcela ustúpiť. Ano. Takže to sme čakali, že kedy vlastne sa to začalo ohrievať. A to už vám nepršelo. To už vám nepršelo. A vtedy, lebo ešte vtedy aj zrážky boli. Ešte prvý, druhý mesiac, ešte aj zrážkovo to veľmi dobre vyzeralo. No a potom prišla taká perióda dlhá, čo ja som už povedal, že ja asi na to kašlem. Takže vy ste mieli zrážky začátek března a konec dubna. A konec dubna. Ale. Takže vlastně skoro 5-6-7 týdnů, teraz 25. Teďko vám to sem to spadlo, naplnění zrna, ano. Ale někde už to bude i pozdě. Ano, někde už porasty jsou odjídené. Najmä na štrkoch, tu na odhrona, kde jsou štrky, ty porasty jsou už v podstatě definitivé. Tady jsou lepší půdy, takže stojíme před ječmenem Kasanova a ten vypadá... Ten to dal hezky, to bude váš nejlepší porost. Mám ešte o tohto, nepovedal by som, že je lepší, ale pôjdeme sa na to pozrieť. Je to odroda Asory, je to 6 riadkový jačmen, teda krmák. Ten by som povedal, že ten vyzerá minimálne takto. A je v kopcoch. Je pravda, že i minulý rok o zimní jačmeny chodili přes pšenice, protože si neprošli tím horkým počasím, že, který byl minulý rok. Ale to, co jezdíme, tak vozíme ječmeny, jaké vypadají zatím? Vypadají jako líp než pšenice. Aspoň v těchto suchých oblastech. A suchy, tam u nás, tam, kde začalo pršet, tak pšenice jako vypadají dobře, protože jim začalo pršet jako včas, ale jsou lokality, jako ta Morava, kde měli velký přístušek, tak ty vozíme ječmeny vypadají líp. Ano. Tak my jsme s tou Južnou Moravou asi jo, tak klimovnými podobně. Může to být problém. Ano. A upšenic, lepší půdy, ale tvrdý příští. U pšenic, když tady trošku se pohybujeme, tak opravdu je vidět, že když se pracuje s mimokořenovou výživou, že to je vidět, ale v rozumné míře. Letos to mělo smysl po těch mrazech. Ano. Vlastně tam přišly okořeny a hejbala se tam energie a chyběl fosfor. Ano. To znamená, že fulhum, fosfor, cukr. Tam v té době mělo smysl dodat nějaké ještě mikroprvek. Keď jsme vytiahli tu koreňovou soustavu, vyzerala tak, jako keby odišla. Jasně. A potom to znova. A když do toho šlo sucho, tak to způsobovalo vlastně, že to dotahovalo pomalu. Když se s tím nic nedělalo, bylo to nevyrovnaný, zeslabovalo se to. Ano. A teďko vlastně plno porostu má slabý klasy a tam, kde se do toho trošku, ty jsi tam třeba u tebe si stříkal vlastně, viď? Když tam dával melasu, fulhum a cukra to zřejmě nejde, a fosfor. To bude vidět. Jo, je to tam vidět. To bude vidět. Doufejme, no. Ano. No a teďko v podstatě poslední záchrana u vás, teďko byla ta voda. Máte ještě teďko, jsme se dívali na předpověď, ještě bude padat. Ano. Mělo to přitom... To už skôr na to bude. Na kukuřici. Na kukuřici určitě. No, na cukrovou řepu. Jako. Ano. Tady je zajímavý moment, že vlastně dělám odbočku toho ječmene, že vlastně do kukuřice teď má smysl, když bude pršet a pršet, využít třeba Energen Foliar, který má cytokininový účinek, tak kukuřice to je jedna z mála věcí, kterou ona neumí moc rozštípat. To znamená, že velký listy, green effect a jede ten motor rychle a udělá to rychle velkou hmotu. Stejnou práci to udělá v cukrový řepě teď ten Foliar, stejnou práci to udělal v bramborách. Ale a musí... fulhum by si teda nedoporučoval, lebo já jsem ho vyskúšal, teda bez vášho doporučení, na 10 hektárov. Foliar. Ne, fulhum. Fulhum. Do čeho? Do kukurice. Ano.
V jaké fáze? Jako... Ja som to dával minulý týždeň, v podstate ja teraz vidíš, jak vyzerá tá kukurica, tak ešte to nebude možno vidieť. Ale na 10 hektároch som dal fulhum do tej kukurice. Uvidíme, si to roštípe, neroštípe. Ja si myslím, že hlavní roli teď pro tú kukurici bude hrát teplota, mineralizace dusíku. Teplo je, voda je. Voda, jako, tak takže to bude rozhodující. A já mluvím o těch cytokinínech z toho důvodu, že oni zvětší listovou plochu, zvýší koncentraci chlorofilu a ta fabrika maká líp. My to, víš, že jsme na to opatrný a málo kdy to doporučujeme, ale tam, kde spadlo 80 mm, tam teď třeba cukrovky, kukuřice, brambory, tam to má význam. Ano. Dobre. Takže zdravíme z Železověc a držíme palce, až je to počasí normální.